Vážení cestující, vlak LE číslo 1366 společnosti Leo Express ze směru Bystřice, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijíždí ke druhému nástupišti na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Stanice Suchdol nad Odrou. Vlak LE číslo 1366 společnosti Leo Express ze směru Bystřice. Pravidelný příjezd 17 hodin 27 minut přijel ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 28 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.